Osobně si myslím, že každý majitel repliky samurajského meče by si ten svůj meč měl umět nabrousit sám. Proto jsem si rozhodl natočit toto video. Samozřejmě já jsem se v minulosti potýkal s tím, jak nabrousit co nejefektivněji tu repliku samurajského meče za minimálního úbytku materiálu a současně maximálního nabroušení. Používal jsem takové ty klasické metody, které jsou použitelné samozřejmě na původní samurajské meče, kde si majitel toho meče takovou tu techniku broušení může dovolit. Ovšem pro broušení replik samurajských mečů je toto velmi nepraktické, tím myslím několika stupňové broušení na přírodních kamenech za použití vody k oplavování těch nečistot z kamene, aby se nezanášel. Já jsem se postupně dopracoval k takové technice broušení za použití diamantových brousků, které jsou poměrně levné. Ta metoda je velmi rychlá, nemusíte tam používat vodu ani olej na oplavování nečistot. Rád bych vám tuto metodu předvedl na meči, který je poměrně odolný a jeho nabroušení není třeba tak jednoduché jako u replik mečů s měkčího celý s nižším obsahem uhlíku. Když vlastně se mě zákazníci ptají, jak dlouho mi nabroušení takovéhoto meče trvá a já jim řeknu, že je to 30 sekund, tak jim to stejně nakonec musím předvést, protože mi nevěří. Předvedu to tedy i vám. Toto je replika meče značky Munenori, tak jak přišla z továrny. Jak vidíte, ten oplet je původní, je to vlastně základ pro battle katanu. Stejná čepel je použitá u mečů Battle Hagakure, Hawk, Hanami. Jo. Tvrdost čepele je nějaký 60 stupňů Rockwella. Čepel má Hiraniku, Yokote, Kisaki, tedy Brousine zvlášť. Má asi 1% uhlíku a příměs Wolframu, tím pádem je méně opotřebitelná. Hůře se brousí, ale déle drží ostří. Na to samotné broušení používám takovýto čtyřboký brousek, zhrnitost 200, 300, 400 a 600. Čepel si rozdělím na poloviny, meč držím v levé ruce, v pravé ruce brousek, jsem pravák, tak to je to pro mě nejjednodušší. Táhnu do strany a proti ostří. První tady používám zhrnitost 400, zhrnitost 200 a 300 použijete na vytvoření nového ostří, například vstupené repliky na nácvik technik Aido nebo čepelí, kde což je u spousty značek, že to ostří začíná až 10 cm od zuby. Musíte vytvořit prostě část nového ostří, pak už pokračujete stejnou zemnitostí pro celou čepel. Začínám tedy zemnitostí 400. Hřbet čepele je směrem ke mně. Čepel si rozdělu na dvě části plus kisaki, který brousím zvlášť. Brousek přiložím ostří. Úhel je daný tím, jaké vlastnosti od toho ostří chcete do budoucna. Chcete mít meč nabroušený jako břitva, nebo chcete, aby byl o něco malinko méně ostří, což ve výsledku ani nepoznáte, ale chcete, aby to ostří bylo trvanlivější, aby se vám tam netvořily zoubky při střetu s nějakými tvrdšími materiály. Já si myslím, že většina z nás bude chtít spíše tu trvanlivost. Tak jako tomu bylo samozřejmě i u původních samurajských mečů. U čepele z Hiraniku je to vlastně dáno, ten úhel musí být tupější, aby to Hiraniku bylo zachováno. Přiložím brousek na ostří pod určitým úhlem, dejme tomu okolo 35 stupňů. A snažím se ten úhel udržet. Jako ve všech, dejme tomu, bojových uměních
Nejdůležitější je technika, rychlost přijde sama z praxi, jak se říká. Táhnu tedy do poloviny proti ostří a do strany. Tato metoda má výhodu v tom, že na ostří se netvoří takzvaná jehla. Díky tomu, že táhnete brousek současně i do strany, tak ta jehla se strhává, respektive vůbec nevzniká. Táhnu třikrát. Snažte se ze začátku opravdu co nejpomaleji držet ten úhel, nezvedat kámen takto do stran a pozor na ten dotah do poloviny, aby vám nesjel kámen po čepeli, neudělali jste si tam škrábance u té wolframové oceli, se to velice těžko odstraňuje. A třikrát písat. Jste všimli, druhou stranu čepel jsem brousil tím způsobem, že jsem si to ostří rozdělil na tři části, ne na dvě jako na předchozí straně. Je to z toho důvodu, že tento pohyb je pro mě poněkud nepřirozený. Myslím si, že to bude, že to budou mít všichni praváci stejně, když tu čepel otočím proti sobě, ostří si rozdělu na tři části. Ne na dvě, jako na předchozí straně. Sami si to vyzkoušíte, můžete si to ostří rozdělit i na více části, pokud to pro vás bude přirozenější, tak toto dělám já. Teoreticky by to mělo být u všech z nás stejné. Vracím se zpátky k první straně, používám tentokrát zrnitost 600. Opět tři tahy. Pokud ten meč nebude dostatečně nabroušený po těch třech tazích zrnitostí 600 a 400, celý postup opakujeme. Proč jen ty tři tahy, když bychom tedy mohli vidět na začátku? Je to z toho důvodu, aby docházelo k minimálnímu úbytku materiálu. Budete třeba sekat často, brousit často, ten úbytek materiálu tam bude vyšší. Pokud už meč jednou nabrousíte, tak to už nebude potřeba více tahů. Už to ostří budete mít vytvořené. Na ukázku. Toto je pro mě dostatečná ostrost meče. Nevím, jak bych poměřil ostřejší meč s tímto. Jak bych dokázal, že je ostřejší, pokud ten meč drží papír. Pro mě je to dostatečné. Teď vám předvedu, jak to vypadá v praxi, pokud už to máte v ruce, což vám samozřejmě bude trvat. Já jsem těch mečů nabrousil, dejme tomu, stovky za ty roky, ale věřím, že pokud budete brousit jeden na ten samý meč, kde budete mít stejný úhel broušení, budou tam stejné rozměry, vejde vám to do ruky, dejme tomu, po nějakých 10 nabroušeních. Že to trvá opravdu pár vteřin. Ušetří vám to spoustu času a peněz. Věřím tomu, že to všichni využijete a toto video, jak bych tak řekl, padne na úrodnou půdu. Na ukázku, že jsem si tímto rychlým broušením tu čepel nějak neslipil. Ta ostrost je tam opravdu stejná i při tom druhém nabroušení, takže hned na poprvé se nám to podařilo nabrousit do dosažit maximální ostrosti vzhledem k materiálu, vzhledem k tvarům čepele. Samozřejmě po tom broušení nezapomeňte na údržbu, ať chcete nebo ne, nějaký kontakt s tou čepelí nám bude, ať vám třeba nezačne korodovat, což by byla škoda. Já vám tedy moc krát děkuji za váš čas a za váš zájem.
a ať se vám to broušení podaří minimálně tak jako mě.